exhibiční fotbalové utkání pobavilo již po druhé. Probíhá úprava husových sadů, vznikne molo. Na zámku vystavují fotografie aktů. Organizace Sportovní unie Chebska spolu s městem Cheb připravila na sobotu 4. dubna exhibiční utkání. Na hřišti fotbalového klubu FC Cheb se za pěkného počasí pomalu scházely osobnosti regionu, které přišly reprezentovat domácí. Všechny vítal manažer Sportovní unie Miroslav Sabadin. Postupně se přidávali i účastníci z řad hostů Arabela týmu. Vidět tak byli herci Antonín Duchoslav, Roman Skamene, Jaroslav Sypal nebo Leoš Noha. Přijel i Luděk Sobota, který ovšem dres neoblékl. V bráně naopak hájil barvy hostí herec Petr Vojnár. S číslem 12, i jedna z legend chebského fotbalu, kopal tady 4 roky, bývalý reprezentant Vláďa Hruška. Číslem 7, mistr Evropy ve fotbale, olympijský vítěz, reprezentant řadu dalších úspěchů, Fanda Stambacher. Jasně. Ještě jsem tady zapomněl, přišel mezi tím bývalý reprezentant, trenér, úspěšný fotbalista, patriot spíš plzeňské Kopané, pan František Plas. V Česku má další legenda našeho fotbalu, olympijský vítěz, fotbalista roku, mistr republiky, třetí na mistrovství Evropě, Honza Berger. Podpořit akci přišel i v civilu bývalý hráč chebské hvězdy Lubomír Pokluda. V dresu domácích, kromě komunálních politiků a sportovců z okresu Cheb, nastoupil také ministr školství Chládek. Nechyběl ani bývalý hráč prvoligové hvězdy Cheb Milan Svojtka. Nejprve se navzájem pozdravili a utkání mohlo začít. Hrálo se na velké hřiště 2x30 minut. Hosté šli brzy do vedení, konkrétně ve 13. minutě skóroval finalista pěvecké soutěže Zbyněk Drda. A gól! Zbyněk Drda! Zatím nejlepší střelec Arabela týmu. Za domácí pak ve 22. minutě vyrovnal starosta Plesné Petr Šaler. Tak 1-1, vyrovnaný stav, 22. minuta. Tlak domácích zesílil a Jakub Pánik za další minutu zvýšil na 2-1. Tak skončila celá první polovina. Přestávku vyplnilo blahopřání k 60. Ty oslavila bývalá výrazná opora chebské hvězdy Milany Lindenthal. Milanovi přejeme k té 60. Milane, všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, lásky, úspěchů a hlavně to zdraví. Ve druhé půli se ve 41. minutě prosadil fotbalista Vladimír Hruška a vyrovnal na 2-2. V 50. minutě si pěkně pohrál s domácí obranou Jan Berger, jen koncovka nevyšla. Ale bojoval! Nařízenou penaltu v té samé minutě pak proměnili hosté 3-2. Pozor, pokutový, teda tady velu rohový, pokutový, hezky! Krásná akce! Když 3 minuty na to domácí vyrovnali na 3-3 a zbylých 6 minut se již nic podstatného na hřišti nestalo, šli se kopat penalty. A v nich už o samotný výsledek nešlo. V jednu chvíli totiž chytali i oba brankáři nebo kopali proti sobě. Přátelé, chceme vás slyšet! Pojďte je podpořit! Právě probíhají práce v husových sadech v Sokolově. Úprav se dočká takzvaná meditační zahrada v parku poblíž budovy městského úřadu. Husovy sady jsou jeden z dvou sousedících parků. Je to plocha, kde opravdu dochází k častým procházkám sokolováků a všech návštěvníků. My jsme dlouho měli pocit, že ta meditační zahrada, která je součástí tohoto parku, je už v neutěšeném stavu, a tak jsme se rozhodli z prostředků města uvolnit finance právě na to, aby tato zahrada prošla rekonstrukcí. Jedná se o soustavu tůní mezi dvěma stávajícími rybníky.
Soustava Tůněk je v současné době skrytá mezi vzrostlými keři a živými ploty a propojuje dva rybníky parku. Cílem navrhovaného řešení je především otevřít, zpřehlednit a provzdušnit stísněný a zarostlý prostor kolem stávajících tůněk. Úpravy prováděné v rámci tohoto projektu lze rozdělit na dvě základní části, část vegetační a technickou. Vegetační část obsahuje kácení, výsadbu a přesazování dřevin, výsadbu trvalek, travin, kapradin a dřevin, založení trávníku. My jsme samozřejmě nějakou částku předpokládali po vysoutěžení firmy, která realizuje tyto práce, jsme se dostali na částku 1 200 000 Kč s tím, že práce budou dokončené během letošního jara. Technická část je rozčleněna do více dílčích projektů, které řeší mobiliář, vodní prvek, dřevěné molo a obnovu pěšin. Poslední březnovou sobotu byla zahájena nová sezóna na zámku Kinžvart. Bývalé letní sídlo kancléře Metternicha se chlubí bohatou sbírkou exponátů a nově také výstavou aktů. Představilo se chebské smyčcové trio, které vystoupilo na vernisáži výstavy nazvané V zámku a pod zámčí. Což je výstava aktů, které fotograf Stanislav Bažant fotil poslední dva roky na zámku a v krásném zámeckém parku. Chebské smyčcové trio, opravdu byl to moc hezký zážitek a já jsem rád, že jsme takto společně zahájili sezónu 2015, což je jednak moje 23. sezóna na zámku a jednak poslední, protože k poslednímu červnu na zámku končím. Sokolovský fotograf se zabývá tvorbou od mládí a postupně se vyprofiloval k portrétu a aktu. Spojení krásných ženských křivek se zámeckou atmosférou byla pro fotografa velká výzva. Už protože má rád věci, které nepodléhají momentálním módním trendům. A taky tím, že jsem vlastně dělal na analog černobílej, což dřív nic jiného nebylo, že jo? Tak dneska to moje vidění je stále černobílý, takže i v době digitálních fotoaparátů dělám tak nějak, aby to vypadalo jako klasická černobílá fotografie. To je moje tak nějak srdce a tak to mám rád. Impulzem ke spojení zámku a aktů byl dlouholetý zájem fotografa o toto sídlo a jeho magické okolí. Měl jsem to prochozený, nafocený tady spoustu věcí a jednou jsem se osmělil a oslovil jsem Kastelána, jestli by to nešlo, jestli by mě nepustil i do zámku fotit. Kastelán ze začátku samozřejmě nedůvěřivej, se podíval na fotky moje a říká, tak můžeme něco zkusit. Takže párkrát jsme tady nějaké focení jako proběhlo. Samozřejmě Kastelán si hlídal svůj zámek, aby jsme mu nepoškodili a podobně, ale jako myslím si, že spokojeny byly obě strany. Během pracovních setkání vzniklo okolo 1000 fotografií se 7 modely. Výstavu jsme nazvali V zámku a pod zámčí, takže tam musela být část opravdu z interiéru ze zámku, část teda z toho parku, z toho pod zámčí. A jako pak člověk má třeba 100 fotografií a teď ví, že je musí vybrat jenom těch pár finálních a to je opravdu krušný. To potom pomáhá i celá rodina, protože už člověk se nedokáže sám rozhodovat. Výstava aktů potrvá do 24. května, ale zámek bude žít mnoha dalšími akcemi i tradiční nabídkou pro příchozí. Máme tady samozřejmě základní prohlídkové okruhy, takže k nám jezdí turisté si prohlédnout zejména kabinet kuriozit kancléře Metternicha a takové ty vzácné poklady, protože patříme vůbec k nejbohatším zámkům v naší republice. No ale kromě toho pořádáme tu jarmark, koncerty, jsou různé akce. Zámek je oblíbeným místem procházek a odpočinku v zámeckém parku a také jako místo pro svatební obřady. Česko-německá nadace Chebský les rozdělovala opět nadační příspěvky. Správní rada nadace projednala na svém nedávném jednání žádosti, které obdržela od 6 subjektů. Ten zisk je v podstatě z úroků z prostředků, které jsou uloženy na kontě nadace Chebský les a tyto úroky se každý rok rozdělují. Je to kolem 20 000 € ročně. V letošním roce se rozdělí 18 000 €. Jedním z projektů je i ten městský na zpracování studie proveditelnosti, využití objektu v Querenbachu ve výši 5 000 € s garantem projektu bývalým starostou Pavlem Vanouškem. Předpokládáme, že by se to dalo využít pro setkávání mládeže a i
víceméně seniorů, které by se mohly v těchto místech setkávat a vytvořit se pro to podmínky. Pak jsou to další projekty, mimo jiné je to projekt Galerie 4, dále je to projekt na Eger Zeitung, to znamená informace a vydávání tohoto tiskopisu, projekt na Neu Albereuth, štít naší budovy. Nadace Chebský les vznikla v závěru roku 2012 podepsáním smlouvy mezi městem Cheb a německým okresem Tirschenreuth. Tím byla ukončena kauza Chebský les, kterou se město Cheb od roku 1992 snažilo dosáhnout zrušení svěřenecké správy nad svým majetkem v sousedním Německu. V současné době to řídí Chebský les, společnost s ručením omezeným. Ty výnosy za loňský rok vychází asi kolem 3 milionů korun dohromady s tím, že část těch výnosů je z toho, že pronajímáme les a část je z toho z té vlastní těžby. Předpokládáme, že ty výsledky budou rok od roku lepší, tak jak se podaří zajistit hospodaření v lese i podle toho projektu, jak se má vlastně hospodařit v lese. To se musí projednávat samozřejmě s německou stranou. Cílem nadace je podpora projektů, které se vztahují ke kulturním tradicím, historii a které rozvíjejí spolupráci obyvatel bez ohledu na národnost, hlásících se k Chebu a regionu Chebsko. V Soklově chybí denní stacionář pro péči o postižené, zatímco v Chodově jeden mají a potřebují jej rozšířit. Tyto dvě skutečnosti nakonec nejspíše povedou k tomu, že vznikne pobočka chodovského centra Mateří Douška. Rada města včera na svém zasedání rozhodla o záměru darovat objekt bývalé jídelny a školní družiny 4. základní školy pro vybudování stacionáře pro tělesně a mentálně znevýhodněné osoby. Záměr města je, aby kromě toho stacionáře tam byly ještě poskytovány služby respitní péče a rané péče. Chodovská Mateří Douška je držitelem čtyřhvězdičkového hodnocení kvality, ale bude muset počkat, zda se nepřihlásí i jiný zájemce. Musíme ale v rámci veřejné soutěže oznámit záměr darování tohoto objektu, ale město Sokolov opět opakuju, že bude mít podmínku, aby minimálně 10 let se v této budově provozoval denní stacionář, respitní péče plus raná péče. Chceme tuto službu v našem městě mít, protože lidé, kteří pečují o někoho, kdo je imobilní, má nějaký zdravotní handicap, tak potřebují si ulevit. Vlastnictví objektu bude pro provozovatele výhodou, lépe dosáhne na dotační tituly. Město Sokolov má 15 klientů, kteří využívají službu Mateří Doušky a chtěli mít službu ve městě. I chodovští potřebují nové prostory. Je to hlavně z kapacitních důvodů, protože chodovský stacionář je již zcela naplněný a máme klienty v pořadníku a od dalších, kteří ještě nejsou ani v pořadníku, ale službu v Sokolově poskytovat potřebují, tak o těch víme. Na 5 desítek klientů má kromě kvalitní péče také možnost se setkávat se svými vrstevníky. Denně mají rehabilitační a další programy. Na rekonstrukci budovy v ulici chtějí získat evropské finance. Také dojde k nárůstu provozních nákladů. Jsme obecně prospěšná společnost, děláme si vlastně vlastní projekt na každý rok. Největší zdroj peněz je z Karlovarského kraje, ale financování je vícezdrojové. Jednu pětinu nákladů pokryje výběr od rodičů, takže rodiče si službu platí. Další peníze jsou potom od měst, obcí, sponzorů z více zdrojů. Služby Mateří Doušky využívají klienti od Březové po Ostrov nebo Nejdek. Sokolovská pobočka bude lépe dostupnější nejen pro místní, ale i pro tyto dojíždějící.